Ameriko, prosím tě, potřebuju poradit. Jasný, Československo, hele, ptej se, pohodě. Teda Česko, ale na pohodu, hele, povídej, co tě trápí? OUGH, například třeba v tomhle slově. Rozumím, jasný, hele, tady to bude tough. No dobře, tough. A co když to bude tohle slovo? No, tady už to bude trošičku jiný, jak kdyby, hele. Tady to bude though. Though, jo, dobře. A co tohle třetí? Hele, úplně logiku v tom nehledej, jo. Ale je to through. Ale to si snad ze mě děláš prdel už, ne? Sorry, brácho, ale je to tak, no, prostě a little bit confusing, no. To je dobrý, no, já jak mám ještě pár, tak doufám, že už tam snad nějaká pravidelnost v tom bude. Jak se vyslovuje tohle, prosím tě? Kamaráde, pravidelnost. Tu si hledej geometrii. Tohle se vyslovuje cough. Aha, takže tohle to slovo bude boft. Ty vole, Československo, proč tam vyslovuješ vůbec to f? Jsi blbej nebo to? Si řeknu jenom a, boft. No co čumíš ty vole? No, to čumím. A co tohle? Mám jich ještě pár. Ale já teď jenom přemýšlím, co ještě nebylo za výslovnost, víš? No, dáme třeba plow. Takže škytavka je hiccup. Chlape, proč to tak komplikuješ? Hiccup. Dobroš, tak je ti to už všechno jasný, ale. A děkovat mi nemusíš, jsem rád, že jsem pomohl.